a teď vám posíkáčku se plazí se stránka. Takhle. A to z toho důvodu, aby ta hlavice nenamočila. Takhle, zapamatujte si. Super. Je tady pár dní, já to chápu. Jdu položit! A pojď to! Pojď! Jdeme! Dobrý a zpátky! Si to zajede! Pojď! To je ono! Hodí to tam! A vystřílej je!